Čau. Narazil jsem na tuhle tu myšku. Plně kustomizovatelná. A nedalo mi to neobjednatý. Je to už verze Z2. Mají toho hrozně moc. SwiftPoint. Na pohodu. SwiftPoint je za mě. Po prvním testu, po prvním vyzkoušení, fenomenálně návyková myš. Dostaneme se k tomu. Mohli bychom si udělat víc světla, že? Toto je věc, která vám z myšky víceméně udělá gamepad lup. Já nemám senzor. Mám myšku položenou, můžu lítat. Crazy. Další věc. Na myšce mám náklon. Tak. Tak. Za to můžou tyhle ty tyhle ty podložky. Čím větší náklon chci, tím víc se na zoubcích posunu dovnitř. Lup, A je to. Takže teďka. Moment, tak. Teďka. Jo, mám větší ten náklon. Což je za mě docela zajímavý. Líbí se mě ten styl, pod Líbí se mě ten styl, že máme poměrně tvrdý klouzátka, příjemný a hodně Hodně, hodně klusky. Ani uh, ten plastový met, který mám od Razerů, s tím nemá žádný problém. Nebo spíš ty klouzátka s tím plastovým metem nemají žádný problém. Když by na to přišlo, kdykoliv tam dá třeba teflony, by taky nebyl žádný problém. Mám tady pozicování a mám to na magnetech. OK. Když chci bez náklonu a chci to fixně, zvolím tuhle tu část, která nemá zoubky a zapadne mi poměrně jednoznačně. Lup, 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 lup. Jo, ten náklon už tam není. Musím ji vyloženě překlopit. Ten náklon tam není sám od sebe. Prostě ta myška je stabilní. Můžu si povyměňovat čudliky a můžu si ještě ty čudliky zasadit třeba semka do téhle části, abych měl víc jakože kontakt. To není všechno. Můžu si vyměnit tyhle za takový víc plochý, za takový víc jako z, bez náběhu. Tady je hodně naběhlá hrana, tady je malinko naběhlá hrana. Tenhle ten čudlík můžu vyndat. Můžu si ho modifikovat, můžu si ho upravit. Můžu s ním udělat spoustu různých věcí. Mně osobně to vyhovuje víceméně takhle v tom stok stavu, za tu chvilku, co jsem to zkoušel. A přišlo mi to hrozně bláznivý, protože levý, pravý myšítko, cajk, střední myšítko, cajk, další myšítka, cajk, další, takže to mačkám takhle, jo, což je jako dobrý, hele, tak, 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 tak. a ještě, aby to nebylo málo, tak, tak. Takže tohleto tlačítko má skisk dolů, a stisk zpátky. Tady jsou dvě tlačítka. A tady jsou dvě tlačítka. Plus to, že v rámci toho náklonu to můžu nadefinovat takhle a takhle. Takže už je nám jasný, že když připojím tohle, jak se z toho stane ten gamepad. Nebo třeba ovladač na letadlo. Prostě si nastavím, co se bude dít, když se nakloním dopředu, dozadu, doleva, doprava. A nebo i taklens tak asi nebude třeba v fps -kách, nejchytřejší si navolit přebíjení. Jo? Přehazování zbraní, všecko a třeba na ten náklon bych dal. Pojďme to, pojďme to hodit na tu největší možnost náklonu. Ještě o jedno. Tak. A takhle. Ještě o jedno. Vezmi si, že si takhle nastavíš línování. Prostě vůp, v tom je v wup, nakoukneš si. Nemusíš řešit na klávesnici, víš, máš to prostě na myšce. Což je podle mě absolutně, absolutně bombový. Další, co se mi líbí, mám tady tamprest, lup, pecka, a mám tady malíček rest. Pinky, jo, rest. Takže tu myšku mám vždycky pod plnou kontrolou. To je fantastický. Třeba u té myši, kterou já mám hrozně rád, což je G604 a už řádně zaneřáděná, už dlouho používaná s gripama, se vším, mně malíček sloužil k brždění. Vždycky jsem ten malíček táhl trošičku po podložce, abych si s ním brzdil. Ups, teď jsem málem vypl nahrávání, ale dobrý. OK, jsme s tím fajn se za zabrusil ty agurvanej s tou myší. to je myška, která mě baví, vyhovuje mi a je tak trošičku podobně komponovaná. Tři tlačítka pod ukazováčkem a tak dále, ale tady je toho mnohem víc. Další věc, která je absolutně fenomenální, pokračujeme dál. Tenhle, tenhle, tenhle a tenhle spínač jsou tlakový. Snímají tlak, takže ty si můžeš nastavit na, řekněme, do poloviny sepnutí a pak plný zatlačení. Pau! To je absolutně magorský, to je absolutně bláznivý. Stejně tak tady. Další tlačítka už to neumějí. Líbí se mě to, ten systém se mně obrovský líbí, ale bál jsem se toho. Říkal jsem si, a je brácho, ta myš je hrozně divná. Úplně první jsem si ji nastavil pro Davinčího. Zoom na časové ose, přiblížit, snížit, vyrovnat časovou osu, plus eh, potom maximální nebo to optimální roztažení časové osy přehrávat dopředu, přehrávat dozadu, zastavit přehrávání a pohyb po časové ose doleva doprava v kombinaci s kolečkem. Fenomenálně návykový. I hned zvyklej. Absolutně žádný problém. Oproti tomu, že na téhle té myši to mám prostě trošičku jinak. Hned, hned se to u mě všechno chytlo a já fakt mega spokojený. Tady mám RGBčko a tady mám display. Pojďme to připojit. Lup. Tady je dobrý, že v takhle jsem v normálním provozu. Jakmile tu myš nakloním hodně, což znamená, mám ji takhle k sobě, můžu si přepínat profily. Inkspace, NVIDIA, desktop, DaVinci. DaVinci mám nastavený, že se mi rozsvítí modře. A buď to se aktivuje s tím, že zapnu aplikaci, nebo si ho můžu přepnout manuálně. NVIDIA mám fialovou, bum. Desktop mám červený. Co je třeba totální pecka? Můžu si nastavit třeba i tohle. Vup, vup. Zobrazení plochy. Vup. Všecko. Každou drobnost, každý nesmysl, který si vzpomeneš, si můžeš na tu myš nabindovat. Ať jsou to jakýkoliv makra, jakýkoliv stisky kláves, jakýkoliv kombinace myšítek, kláves, zkratek ze systému, absolutně cokoliv na to mají software, který se jmenuje samozřejmě SwiftPoint. Point, zatím X1 Control Panel, ale vidíme, že máme připojenou Z2. Jo? Můžu si všecko kompletně definovat. RGBčko. RGBčko je dost omezený, nemám tady třeba breathing a tak dále, mám tady jenom fixed color a rotation color, dál nic, anebo to můžu vypnout. Jo? Když půjdu třeba semka, můžu si přímo nadefinovat, jakýkoliv, jakýkoliv kombo kláves na klávesnici. Paráda. Nebo pojďme třeba, tady nemám nic definovaného, naklonění ze předu do zadu. Si můžu povybírat neskutečné věci. Gestury ze systému, jo, akce myši, akce klávesnice, mediální zkratky, fungování joysticku, prostě crazy a fungování myšky. A můžu to všechno kombinovat, včetně toho, že si můžu dát buď to tilt, jak moc se ta myš musí naklonit, anebo si můžu nastavit i ten deep click, který je na čtyřech tlačítkách, tohle, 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 a při jakým záběru se stane jaká akce. Jo? Takže tady bych do 75% sepnutí, jedna funkce, do 100% sepnutí, druhá funkce. Absolutně fenomenální. Zároveň s tím ještě počkat jedna věc. Tady je nastavení displeje. Můžu si vybrat, co mi bude displej zobrazovat. Vlastní zprávu, aktuální DPI, aktuální profil, jak moc jsem nakloněný, pojďme se na to podívat. Tilt Angels, Safe. a ukazuje mi, co a jak je na které ose v náklonu. Což je pro mě jakože wow, dobrý. A nebo si můžu vybrat Deep Click Forces, Save a v tu chvilku já mám záběr, na který tlačítko, jak moc, tlačím. Úplně prvotně ze startu, když jsem tu myš otevřel a koukal jsem na ní, fakt jsem se jí bál. Ale čím díl mám v ruce, tím víc říkám, ta myš je fenomenálně návyková. Udělat jenom tohle. Jo? Bum. Udělat jenom tohle. Wow. Udělat jenom tohle. Jsou to prostě drobné pohyby. Bum. Jo? toto, je, toto jediný je mě malinko, jako to zabrání zpátky na téhle té straně, je mě malinko nepříjemný v rámci kontroly na celou myši. A třeba tady taky nemám problém. Všecko je takový, řekl bych, jako hodně intuitivní, hodně návykový a hodně zajímavý. Já jsem teďka z té myšky takový hodně jako rozvrkočený. Mám z ní hodně velkou radost. A třeba když jsem zkoušel Guild Wars 2 s touhletou myší, všecko nabindovaný, celkem jako hodně v pohodě, a nastavil jsem si i ten tilt, konkrétně na healing, takže pojďme se na to podívat. Jedeš, uděláš tohle a healuješ se. Někdo na tebe utočí, boom, boom, heal, heal. Jo, a dál obsluhuješ všecko, co potřebuješ. Je mi to neskutečně příjemný. Fakt jsem se toho bál a říkal jsem si tuplem proti téhle změně, proti tomu, že jsem zvyklý mít pod palcem šest tlačítek, a jinak mám takový jako ten forced grip, takový ten jako fakt pevný pevný tvrdý úchop myši, tak tady je to trošičku jiný a po té myšce hodně plaveš. Ale vždycky, i když to budeš držet jenom takhle, máš nad tou myší parádní kontrolu. To kontroluje palec a pohyb malíčku po té myši. A funguješ totálně, totálně, totálně v pohodě. Plus i ten náklon. Jo? U fps opravdu línování do boku nebo něco podobného a seš vysmátý. sem carry load, změny zbraní, Jo, boom, Bum, změny zbraní, totální paráda, plus potom třeba nějaký náhledy nebo něco. A já jsem z toho teď opravdu dost rozhoukaný, jak jsem se toho bál, tak z toho mám mega velkou radost. A přemýšlím spíš nad jednou věcí a říkám si, Braško, proč tohle to není bezdrátový? To je jedna věc. Druhá věc. Říkám si, velmi smooth pohyb na to, že ta myš je pro mě úplně cizí tak ta kontrola toho kurzoru a toho pohybu s tou myší je fenomenální a jednoduchá a příjemná. Řekl bych, že třeba oproti Logitechu, G64 a podobně, je ta přesnost fuh, hodně vyšší. Jsem s tím hodně preciznější. A e, bál jsem se toho tvaru. Fakt jsem se toho tvaru neskutečně bál. Říkal jsem si, jo, fuh, to bude peklo. Ale fuh, chvilka zacházení s tou myší a úplně mi to přešlo pod kůži. Jo. Plus celý to nastavení. Já zatím, neli, zatím, zatím tu ani koruny, ale chtěl bych i bezdrátovou. A jsem si jistý, že až Swiftpoint přijde s tím, že vydají bezdrátovou verzi, hádej, kdo bude stát první ve frontě. Shut up and take my money. Půjdu do toho. Hrozně se mě to líbí. Trošičku mě to štve, že je to drátovka, i když zase jako netriguje mi to úplně nějak extrémně moc, že bych to vzal jako ten, největší mínus té myši. Já zatím na té myši nemám mínus. Je to všecko o tom naučit se s ní zacházet. A de facto máš 2, 4, 6, 8, 10, 12 tlačítek, 13 tlačítek k dispozici i hned. Na téhle té myši mám 2, 4, 6, 8, 10. A teoreticky taky 13, pokud beru, že tady myšitko mi doleva, doprava a dolů. Ale nikdy jsem to ve hrách moc nevyužíval, protože přece jenom není moc příjemný honit to střední myšítko, to třetí myšítko doleva doprava. Takže tady mám 13 funkcí na tlačítkách plus 14, 15, 16, 17. Plus vyvíjení tlaku. Takže technicky za to ještě plus minus 2, 4 funkce navíc. 21 funkcí takhle z blind. Pokud se naučíš s těma tlačítkama hodně jemně, tak to může dát po třetinách. To je mind blowing tyjo. To je hodně crazy. To je hodně bláznivý a hodně se mně to líbí. Stačí si zvyknout, vyhrát si. V chatu, když jsem tu myšku objednával, jsem měl komentář od jednoho chlapíka, že tohle je napitel, že jemu to nevyhovuje, že on už takový různý myšky zkoušel a že potřebuje nějakou klasiku tak a tak. Já jsem se toho taky fakt bál. A teď jsem... Uh... Jak to, jak to prostě říct? Jsem extrémně příjemně překvapený, jak dobře ta myš sedne do ruky, jak dobře se s ní dělá, ale myslím si, podle toho, jak já tu myš mám pod dlaní, že tahle ta myš rozhodně nebude pro malou ruku. Nebude pro člověka, který má takovou tu jako pidí pandí tlapičku. Jo, prostě na konope. Ale je to fenomenální, je to úplně crazy zážitek. Je to něco jiného, než jsem měl kdykoliv jakoukoliv myš od jakýhokoliv výrobce. To je opravdu unikátní koncept, parádně udělaný. A servisovatelný. Takže jako... Jako jo, no. Dejte mě vědět do komentářů, co si o tom myslíte, jak vám ta myška přijde, jestli vám přijde zajímavá, totálně nezajímavá, jestli vám přijde jenom drahá, nebo nebreč, nebzůč, no tak. Dobrý, OK, hajej, no, spinky a nepruď. Nebo jestli vám to přijde mega dobrý koncept a mega dobrý nápad a jestli byste taky neváhali vyhodit. Aktuálně je ve slevě a stojí 4,5 tisíce korun. Jinak zároveň s tím na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch. 130 lidí, dneska byl pík kolem 300. Čekněte mi kofi. Rozmazlujte se a buďte v pohodě. Zatím čau.